Dále lidi, tady Viní a vítám vás u dalšího dílu mé Let's Play série ze hry The Crew. Jsem tady i s svým speciálním hostem, Pomem. Nazdar. Popravdě natáčíme hnedka po tom minulým díle, protože nás to opravdu hodně baví a máme ještě trochu času, takže jsme se rozhodli, že natočíme rovnou další díl, takže se rovnou na to vrhneme. Pouštím stopky, ne, jak předtím. Tak, dám vám mapu a... Jo, jsme tady ten pěkný mise, že vlastně teďka. Misu, nebo co to je. Tak, další mise je až tady na severu. To jsem teda zvedal, kolik ty kiláků? 20. 20 kiláků, tak to bude sranda aspoň. Tak pojď jdem, ty. Můj kamaráde, bývalý kdysi dávno, nejlepší. Jedu můj veliteli. Přijel jsem králíka možná. No nějaký zajíc tam běžel. Liška. Já tohle nemám, co to je? Taky to nemám. Ne. Tak zkusím to. Vůbec mi to nebere přes lidi, jo, ale to jo. To jsem trefil všechny, ale asi nejde úplně rychleji. Já jsem jeden vynechal. Tak jestli jedeš rychle, nebo nepoznáš toho podle toho zlatýho ducha. Tak je přede mnou, no tak. Tak to, což jako znamená, že nebudeš mít zlato, no, budeš mít možná stříbro. A, strom? Uni! Já taky uni! Potřebuji rozpět! Jsem tohle po cestě. Mám stříbrný, aspoň. No, minus tři. Přehodíme auta, nebo? Asi jo. Asi jenom dám to tuněný. Jak jsem minulý díl teď to tunil. Plus 7, dobrý. Spokojený. Pokračovat. Tady si zadám garáž. Navalte mi moje vytuněné autíčko. Krásná zelená. Tak jdem. Máš zase nějaký jiný? To je výkonový. To je blbec, vole. Ale tak rozlučte se, milí diváci, s Pomem, teďka už ho neuvidíte. Dobře, no, tak já si ho vezmu zpátky. Ne, však si ho nech, v pohodě. Závodní. Však si ho nech. Závodní, nebo jsem si ještě mohl dát radiový. Ne, jedeš, jedeš? No, jedu, jedu. Můžeš jet, ať jedu. Máme to 20 km, nebojím se, že bys neudělal nikdy žádnou chybu. Ty jo, já chyby nikdy nedělám. Minulý díl se nepočítá, jo? Aha. Ten autobus mi tam prostě vyjel v tom minulý díl, já za to nemůžu. Jasně. Hop. Aj. Aj. Já jsem trefil tři auta, jsem se od něj odrážil, prostě jak nějakej, tyjo, na finbale. Mohlo by mi to vyjít, že bych tě předjel třeba v zatáčce s Mikem, to by bylo fajn. To ano. Tyjo, teďka jsem jel tyjo, v Carmageddonu skoro, tyjo, dvoustovkou pochodníku. Je, jsem zapomněl odbočit. A vidíme, že ty taky. Co je dobře, ne? Ne. Mě to ukazoval tu dma, ale... Aha, mě to ukazoval o ulicu blíž. Au! Dobrý, pohodě. Jdu. Jsi za mnou, jo? Ještě vidím. Ještě vidím, jo. S prvním pohledu. Jel z pochodníku, ty grázle jeden. Tě napráším. No. Nezapomněl odbočit, ano. Jo, no. Jsem koukal na tebe. Děkuju. Ten sloup říká něco z prostýho o mé mámě, tak proto jsem ho sejmul. Ocean State. A je, pom se blíží, pom se blíží. Rychlostí tam budeme brát, no. Pom projíždí jenom nějaký bu. Všechny sloupy na zemi, ty jo. No tak ve smyku řiď zadek auta, že? To je testa auto líznulo, ono úplně změnilo směr. Naštěstí na druhou stranu jsem byl já. Budeš si chtít vyzvednout auto? Nebo možná už ho máš? Už ho mám, už jsem tady blíká. Jo. Už ho mám.
jsem se asi vyzvednul už. A letadlo tam letí vysoko. Aj, já jsem se vysekal trošku. Tak mám počkat trošku. 300 metrů. Ty vole, jsem rozsekaný úplně celý. Co můžu dostat tuto teorii, že se opravuješ, když jedeš rychleji po silnici. No, sice se opravuješ, ale jenom vzhledově, no. A už mě doháníš, tak to už můžu přijít zase. Ale už jsem trochu opravený už, to skvěl nemám tak rozbitý. Abych se nevydlal. Ale jo, fakt se opravuješ. Už tě vidím. Tak jsem přesně na tebou, že? Tak já jsem na tebe taky počkal. Nekecej. Ti diváci neuvěřují prostě, rozumíš? Poklidná jízda. Jako kdybych se tady v Česku, 230 za hodinu a jedu. Policie je přes náma, bouchneme do ní nebo? Tak ne. Tak ne. Náhodou jsem se jim vyhnul teda. Bude odbočka. Co říkáš jako měc? Jich nikdy pozor. Neodbočil. Ty vole. Velký auto. Jsem sejmul ty sudy, který ty jsi tam nechal, tak ty jsem sejmul já. Vidíš, dokončili jsme svou práci. Strike, jo, prostě. Se zastavilo svodidla. Vidím, no. Ano, trošku ti jiskří podvozek, ale to už. Čeká se v pohodě. Jo, ale jak skočil, víš, tak ti zajistil. Policie. Au. Počka. Aha, a pak já beru zábrany. Asi jde po mně. Nemám tady žádný, že bys byl hledaný. No ale mám tady jakože škody, já mám tam na půlce, víš, tak asi. Jo no, tak čím víc toho, kdybys vlastně zboural pár zábrany, tak ti to naběhne na celý a už bys byl hledaný. Dobře. Zdali to. Dobře jsem vysekal toho týpka. Zavazal v cestě. Ten ti vyčistil prostor, chápeš? A to je nějakej to? A nemám to. Co to je? To je, musíš ujíždět. Já ujíždím. No taky. Mám bronz. A teď jsem trefil strom. Ale malé jsi předjel, ne? Jo no. Jsem použil nos celý. Už mám zlato. Už nám bude platina. To je nějaká platina. Vlastně od 50. levelu. Mám zlato. Škoda. Mám zlato. Zrovna jsme ji ucídili. Mám taky zlato. Kolik mi to přidá? Plus 0. Tak to se vyplatí. Mě to dal plus 6. Ale mám zlatý brzy. Tak a zapínám misi. Teď couvat, jo. Neříkej ti pomcouvač. Tak já jsem chtěl přijet na tu misi, ale... Přímo ty, když jsi kdekoliv. Tady není vůbec, hej, kam je to automaticky změnilo, to auto. Jo, no to mění automaticky to, co potřebuješ. Tak rád by mě zajímalo, kdybys měl dva terény, tak jestli by ti to dalo na výběr. Nebo jestli by ti to vybralo to výkonnější. Aha. Jo, tohle bude zajímavý, musíme ujet policajtům. Teď doleva, doprava a ujedem mu, ne? Nejjednodušší najít koleje a jet po kolejích. Po kolejích? Oni nejezdí po kolejích? Ne, většinou ne, ale když tam najedou, tak nejsou tak rychlí jako ty. Počkej, teď už si připadal těch policajtů hodně, ne? No, nějakých 6 nebo tak nějak. První odbačka doprava. Ty mě úplně prohnali těma stromama pojet do toho. Do té aleje. Počkej, já tě mám chránit nebo cože? Ne, ty musíš ujet. Jeden z nás vlastně musí ujet. Já mám tebe chránit normálně. Tak já si budu likvidovat ty auta, ne? Cizí. Ty policejní. Já už jsem našel kole, takže jedu po kolejích pryč. Jo, tak jeď a budu nějak snažit se jak zdržit tam nic. Je už odečítá část 20 vteřin. Ale myslím, že když budu dohánět, mě teďka mají jedu nějak rychle. A jedu po kolejích 200. Tyjo, ty jsi říkal unul, nebo zatočil jsi. A oni mali to vzali skrz les. A rozsekali se o to. Víš, jak kdyby nějaký bug, že kdyby to čekovali furt rovně? Víš co? Aha. 18. level. Zlatá medaile, plus 0. Tak to bylo jednoduchý, tak díkám. Easy peasy. Dali ti to aspoň nějaký plus?
Počkej, teďka mě tam losuje to, půjdu své brdění, plus 3. Aha. Tak to, že máš poskutní 22 z 22, ty jsi do nich vrážel 22krát. Co? Dobrý. Že jsi měl poškození policií 22? No tak já jsem, oni do mě hodně vrazili. A jo, tak to bude ona, no. That wasn't so hard. Zelindy should get us partway there. You are unbelievable. Do traktory, ty. That's what all my girlfriends say. Okay, I'm out of here. Later. To víš, farmaření, jsi na venkově. Alex. Tak, mapa. Alex, Harry keeps sneaking out of the HQ. I've told him you wanted to speak. Pojedeme ve tmě? Gets more evasive. Harry's on the level. A pojedeme daleko kam. But I can't take that chance. Okay, I'll track him down. 22 km, to je jak teďka. Tak to je hezky, jsme udělali nějakou minimisi. Ty jsi změnit auto nebo necháme terén? Pojedeme po silnici. Pojedeme po silnici, tak já si změním. Když jsem tunil, tak ať diváci vidí o... Tak, mobilní garáž. Jsi mě naboural. Jsi tebou projel. Ne, já jsem se objevil a ty jsi mě opřel. Tak se nemáš objevovat. Jsi naboural ty mě. Já vím, to bylo schválně, za to nabourání. Takže si chceš hrát, jo? Tak tě dožeň, tak tě dožeň, no. Ukaž to v tobě. Mimik. Jo, no. Tak uličník, jo? Aha. Ještě doháním ty, jeden, tím tě. Mě předjeta. Ne, že do mě vrazíš. Tak to ti daruju, počkej ještě ten. Jsi si kontroloval poma. Získáváme i týmový kredity. Jo. No když takhle sjedem spolu a předjíždíme vlastně auta, tak když jedeš sám, tak to získáváš sám, to už mám zlatý tichcu. Aha, super. Vyhnul jsem se tomu a vyhodil jsem auto úplně do vzduchu. Vidím, že ty jsi taky naboural. Ty stojí auto napříč. Trošku. Já jsem si mul dva dokonce. Tady jdu znovu ten únik, jaká v opačném směru. Já tentokrát asi zlato nedám. A tak to by to přidá i tak. Mám stříbro brzdy. Osmřeně jsem byl s terením, že? Mhm. Teďka mi to dá minus 3, no, tak nic. No, autobus. Jo. Ty jsi nehlásil. Jsem těžil trefit, ale ty jsi mě ujel o pár milimetrů dopředu. Jsem se tomu vyhnul, to? To by mě říkala maminka, že nemáš jezdit po trávě. Maminka neví, jak řídím. Ježišmarja. Trošku tady beru... Plůtky? No. Nejen plůtky, ale i sloupy. Koukám, no, že se mi nějak ztrácíš 100 metrů. Trošku. Už máme jenom kolik? 16 kilometrů. Kolik to bylo? 25? 20. Kam zase jedeš, ty vole? Právě, no. Tam byl autobus, víš, tak. To byl nákladňák, ne, autobus. Jen uhnutí, potom se nenabouráš. Ještě mám taky dobrý světla, ty. Hele, nějaká ta. Ještě nemám. Taky ne, ale to nechci, to je rozstřelování. Aha. Ne, to jsou branky. Aha. Tak to je škoda, jsem mohl. I když mě by to stejně asi nedalo nic navíc. Kdybych ti je zavazal, tak řekni, ale můžu. Zavazíš. Když za mnou 50 metrů zdadu, víš. Já vím. Když teďka trefila auta, jsem z toho branku neviděl. Trošku mě zpomalilo. Je nejhorší, no, když je branka, objeví se a pak se vědět tam. Jo, no, to je shit. Na prd. Já ti dám asi jenom bronz. Tak lepší jak nic. Každá medaile je dobrá. Překonáš mě, protože já to nemám modity vůbec, očividně. Plus nula. Použít, tak jo. Tak tam bylo to, že si tam změníš vlastně speciální schopnost. Já vlastně bronzová ještě nemám. Bronzová není, jo.
Ale běžíš to pod rodin, tak vlastně mě to hodí jakože, víš co, do stoje a ty mi pak ujíždíš, víš co. Tak já počkám, už je za mnou kilometr. Jedu pomalu, jedu 97. Podržuji rychlost. Dobře, takže dobře. Možná mě ani nepoznáš, pojedu jako ostatní auta. Aj. No to myslím, že to by to nejde. Zas mi to načítá škody. A? Mám tady skrytý auto. Takže já si jdu pro něj. Jsi pro něj? Jo. Tak já do toho. Když už jsme tady. Už taky už mě bliká. Ještě lepší. Já sleduji policie. Já taky, já jsem hledaný. Jo, Veneral, hledaný. Už jde po tebe. Ne. Mě zatkli. A ty jsi neujel? Ne. A proč jsi neujížděl? Zaplatíš pokud za 300. Teďka jsi ještě nejhlednější. Tak já na to kašlu, na ten díl. Tak jenom normálně dál? Ne, a už jsem unikl. Já si ho tady vezmu to auto, jestli ho teda najdu kurně. Tak já si ho úplně taky. Očividně jezdím furt kolem mě. A už ho mám. Za paráčkama. Čekaj, kde je? Mám 12.27. I dozadu, teď jsi špatně. Uvidíš mě, já tam jsem. Za houkání. Teďka jít dozadu. Couvej. Já nevím couvat, vole. Couvej. Ještě pořád couvej. Ještě couvej. Pořád couvej. Ty vás dostal, nemůžu dostat. Ha? Jestli jsi stromy, víš, já musím couvat do stromu. Dobrý, už to mám. Couvej. A teď jít rovně za mnou vlastně. Měl bys mě tam vidět. Vedle baráku stojím. Jo, už vidím tvoje světla. No, tady. A přímo přejdeme ve ten díl. Ty vál, to je hrozný. Už mojich má 12.20. 5.20. Stejně jsem se díval a nevypadají nic moc, takže... A kolik to stalo? 300 těch... jich... dolarů nebo čeho to je? Ta pokuta? No. Normálně 358 nebo tak nějak, vlastně těch korun nebo co to je. Normálně prostě lovu. To je stýk, prosím, auto. A zase po ně půjdou, ne? A ty jsi zastavil, že tě chytli, nebo? Ne, já jsem totiž přemýšlel, kam mám jet, ne? A najednou prostě oni zastavili, prostě stali jsme v keřu. Aha. A najednou tam strašně rychle proběhl ten pás zatčení, víš, jako jí vlastně se plnil. Jo, jakmile stojíš, tak to běží strašně rychle. No a to prostě bylo takový, to je bum, a nevím, jsem zatřený. Ty vole, vlak! Mě malem srazil. Dostal jsem ten achievement. Přeskočte prý jedoucí vlak, nebo co si. Uvidíš. Ale vezme si kůžel, máme ho po cestě. Jo, dobře. Než že do mě vrazíš. To já už to nedělám. Já jsem čekal, že řekneš pokusím se. To je... Holmes County. Sherlock Showmes. Sherlock Showmes, no. Tato malebná vesnická krajina je domovem nejpočetnější komunity Amishů. Amiš. To jsou takový těti, ne? Co? To udělají všechno. V tom sex drive, ne? Jak byli? Jo, no. Že co je to internet? Děláme si prdel. Ale kdybyste se chtěli podívat, jmenuje se to Sex Drive, docela dobrá komedie. Tak, 6 kiláků, tak to už tam skoro budem. Mm-hmm. Už jsme skoro zase na 20 minutách dílu, tyjo, to utíká ten čas, když se člověk baví, že? To jo, no. Tyjo, jsem to, proč jsem tam vám trefil. On by to bylo zajímavý, by ti pomohl. Všechno se dostat do smyku. Lehce. Zor nákladňák. Jo. Ale jsem rád, že jsem si podnul ty auto, vypadá mi líp to zelený, než to modrý. A hlavně ty.
ten spoiler, víš, ten zadní, to křídlo vypadá úplně luxusně. Já jsem mě zhodil právě ten, sloup. Tak buď bys to udělal ty nebo já. Já takové věci nedělám, vřece. No, 3 kilometry, jsme skoro tam. Já jdu prostě furt naplno a vlastně vidím tě, ale... Dojíždíš mě, mě ty metry upěvají, no jasně. Já teď už trochu mám. 39, 38. Ty do mě nabouráš. No i ten to říkal. Nenaboural jsem. Ty brďo. Ale další kousek auta. Jedeš tam? Nevím, je přímo před náma. Tak jo. No jestli mě to za řekou. Poznám. Pokud tě za řekou, tak na to potím. No, takže za řekou asi. Ne, tady nikde. Tady je. Dík. Hlavně abych nespadl do řeky. Kde? Vedle tebe, vlevo. V té trávě. Jsi nevidím. Tady jak stojím, přímo. Aha, až teďka ho vidím. To je hrozný. Macha s policajti. To nemá. Takže nezapomene odbočit před řeku. Ale díky tomu neodbočení jsme získali auto. No, pouze tak. Měho, ale... No tak, košt. Kilometr, to už jsme tam. Já jsem zjistil, že většinu těch misí jezdím vlastně bez nosu. Já ani nevím, na co ho tam mám. No a občas používám, abych tě dohnal. Ale fakt, že kolikrát prostě si uvědomí, že prostě nesměl nějaký závod a v cílu si uvědomí, že se prostě nepoužil nos celou dobu. Mm-hmm. To je úplně normální. To se diváci mě asi už zvykli. To úplně vidím, jak prostě jdu... Ty vole. Já jsem se totiž netrefil, víš? Úplně vidím, ne, jak ty diváci koukají na to video a prostě Ježiši viny, ten nos používej, nos! Jinak to nedáš! Zmáčkni to! A prostě nic, prostě jdu dál, rozumíš? Až budu streamovat, tak to možná to pomůže. A dva policajti? Jo, mě už mám škody. Docela naběhlý na max. Tak, pojdu mi si. Co-op týmu. Jmenuje se Stín. To zní nebezpečně. No to budeme sledovat asi. Terénní. Tak to zase hodil to modrý auto. No, kdybych měl zlatou, mám plus 2. Já mám plus 11 za zlato. Vidíš, to mě tímhle doženeš. Sorry, I'm kind of busy right now. Busy with what? I gotta go. Call you back in a few. Zoe, we're going to check on. Okay. No. A to ne, ale vypadá to. A nemám moc rád tady to. Co na čas? Ano, zase. Bacha, tady je skokánek. Ty vole, strom! Radši mě říkej bacha na strom, než na skokánek, jo? To takhle. Strom. Jsem přesně čekal, že uděláš. Jako v doktory Dolittlovi. Čára. Do vršku použij nos, aby se trošku rozjel. Teď se zaklikatice zas. No tady je škoda právě, tady se to nedá nějak zkrátit, protože to je do vrchu. A je tam hodně stromu, takže bys tím naopak ten čas spíš ztratil, než nabral. Zase telegrafní sloup. Vadí mi v cestě smyku. Tak ho prostě urvu. Ano. Řekl bych své oblíbené přísloví, ale nechci pohoršovat diváky. Co můžeš, to urvi, co nemůžeš, to skurvi. Já bych to nemusel potom vypípávat, kámo. Myslím, že to není zase tak sprosté slovo. Já jsem si v pohodě. Držíme se na... Jelen. Držíme si na úrovni. Jak se tomu auto nechce? Na krajina. Tak tady hodně brzdí, tady je hodně ostrá. No, to není moc dobrý, já tady jsem použil celý nos na celé rovince.
tady si to můžem krátit. Jo, tak já padám úplně někam volným pádem. Ale žiju, jak do tebou. No jasně, pachla jsem tam stromy. Kámo, trefil jsem všechny tři. Teď už tady čestě prostě. Dej prásk, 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 jo. Víš, že jsme získali? Jasně. Máme teďka 15 vteřin do další brány, což je dobrý. Tak, ostrá zatáčka. Jen to přes trávu. Přes trávu? Mhm. No, abys nemusel tak hodně brzdit, víš. Už jsem ti tam prorazil plot, takže... Já jsem si prorazil další. Aha. Kus dál. To bych se nebál. Jo, a když používáš nitro, je lepší nepoužívat ho jakože celý na pachatej. Po kouskách, že? No, po kouskách. Tady tě to asi vyhodí, pozor. No, ty jsi trkal pozor v tom momentu, když jsem byl vyhozený. Aha. No přesně to sami se udělává i mě, takže. A kdo jel jsem, tak jsem možná byl vyhozený trochu míň. Takže tady zkrátka se rovně. Přes lesík. Žádný stromy tam nejsou, takže bys neměl nabourat. A palej plyn až do cíle. No, škoda. Chtěl jsem zabrzdit, ale už jsem to nestihl, že bych tě pustil, abys byl první, víš? To je jedno. To je úplně v klidu. Aha, mě to spadlo, takže mě se to nebude počítat. Spadlo ti to. A mě se tam asi počítala ta minulá, jak nám to spadlo v tom osmém díle, co to bylo dílo. Nějak to spadlo neb, že jsem tam měl mít zlatou, mám tam pořád bronzovou. Plus 8. Dobrá, stříbro. A k starých máme čas, takže končíme díl pomale. Jenom markneme si už nějaký video, aby diváci viděli příběhou linii. I don't know exactly, but whatever it is, it's not good. Especially if he's hiding it from me. Něco se tam skrývá, Harry. Hey Alex, how are you holding up? Well, I'm busting my ass to pay a psychopath's debt. I'm pissed about Harry, and I really, really need a shower. I've been in this car for days. Suck it up. You've got more work. Jestli mě fakt už celý dny. Stay on mission. Zoe out. Zoe konec. Tak jo lidi. Doufám, že se vám tohle video líbilo, opět s pomíkem naše putování Amerikou. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like nebo odběr, klidně komentujte nějaký nápady, nebo se podělte o vaše názory, kdo je lepší řidič, třeba se já nebo Pom. Když po tomhle díle asi si trochu naletím, protože jsem byl pokaždý druhej. A bude to od nás asi všechno, takže jo, mějte se hezky a nazdár. Nazdár.